Lidi, vítám se nový video, jméno je Jagura a dneska máme druhý díl ze Minecraftu. Takže najdeme si náš svět. Tady. Ještě chvíli budeme čekat. A jinak to dneska v minulém díle, to bylo asi před měsícem, jsme našli vesnici a železo. Díky tomu máme železný meč, krumpáč a lopatu. What the fuck? Se lagy určitě. Strana ze stranice. Mám ten flash a jdeme do prdele. Tak, máme tady jeden dia, to jsem se vůbec v minulém díle nevšiml. Máme 2 furnejsky. Takže to znamená jenom jedno pečivo, chleba, 4 rolíky. Tak, dáme si vypít maso. Máme to rovnou všechno pohlí. A my zatím jdeme ven. Tady jsem si udělal barikádu, protože mi tady chodili zombíci a to já nechtěl. Tady si uděláme menší parkour. Pardon, ale jinak bych jsem chtěl dneska, no kurva skátej. Dneska, hele, mrkvičky. Dneska bych chtěl jít na chvíli kopat, potom si vydat noci na zmrdy. Prostě bude nabitý den. To je na video. Zasadíme si je znovu. Ne, ty vole, nežar to, ty creepele, zase raná, vole. Už to mám zagrelu se. To vykastruju. Hele, jdeme vykastrovat tady to. Je on... Má tamhle malý asi. No to mi je jedno. Proč nám jít na 10, když ji mám zapnutou? Jinak... V minulých videích jsem viděl, že mi tam přidal někdo 1 like. Za to moc děkuju. A... Dobrý. Jinak možná budou nějaký série z toho Pokémon Go, jak jsem už hodně dlouho kurva sliboval. Ale jak je zima, tak nemůžu chodit sám ven. Nevíme se. Jdeme to tady sklidit. Ty vole! Prostě sledem. Tak bude chvilku ticho, protože mě tady máma spí. Takže budu no jí tady hraje televize. Hrozně. Tak, jdeme pokácet další. Tak, dosadíme to. Ty už to vyjelo na mě. Pomoc, kurva. Máme nějaký kosti? No ani hovno nemáme. Ale, kuře. Ty svině. Hej. Myslím si, že jako Dusty nebude žít, ty pičko malá. Tady ještě pospíráme mrtvičku, bude to tak 9 minutový video, nebo 5. No, 5 už bude.
Jinak musím se vám někdy potom přiznat k ničemu, ale to bude až fakt za dlouho. Tak jak se dostanu nahoru? Opitý kurvitý. Hop. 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 Tak, jsme tady. Šup. Tak, jdeme na chvíli kopat do podzemí. Do mého menšího brančování. Dobrý. Kopu, dál, kopu. To prdele. Lag? Ne. Hajzluš. Když natáčím, tak musím mít lagy. To prostě ty zasraný reklamy. No to už je přes 6 minut, jsem se vůbec kurva. Jak jsem říkal už v jednom videu, livestreamy budou jenom tak 50 minut nebo 40 nebo nějak tak. Nebudu mít extra dlouhý, protože nemám moc odběratelů ani lajků a nemám moc dobrý mobil. Takže budu mít můj tablet funkční jak prdel, takže si mě pošerou, budou chtít se mnou natáčet a všechny ty věci. Tak kopem dál. No ty krávo, my máme už 20 železa, za chvíli budeme mít celý set. No my už máme. Yes! What the fuck? Co to nezůstalo? Zložidi. Tak, kopeme ještě chvíli. Tak, to je mohlo stačit a jdeme nahoru. Ty vole, už určitě bude noc, hele. Lidi. Jo, je noc. Hopitý hop, hopitý hop, hopitý, hopitý, hopitý hop. Tak. Jsme doma. Promiňte, bráchama, u mě zapnutý Messenger, protože to je větší píčů, takže jenom mi krade. Tak, dáme tam. Tady bude toto. Šup, když se to vaří, tak se koule paří. Když se vaří, tak se koule paří. Tak. Za chvíli to bude 10 minut, takže to za chvíli si ukončíme. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechejte like nebo